Tento svitek ti přináší příběh inspirovaný skutečnou událostí. Je o těžce nemocném muži, který navštívil zlého šamana. Od mikrofonu tě zdraví Robert Kopl a je mi ctí přečíst následující svitek s názvem Evil Shaman. Tento příběh se odehrál blízko města Columbus ve státě Ohio. Muž jménem Joe měl nemoc deformací kostí a ta se vymkla kontrole. Přestaly mu fungovat léky, ochrnuli mu panty a díky tomu pil různé kašičky už jenom brčkem. Také se mu začaly kroutit prsty a přestal postupně ovládat ruce. Dostával křeče do celého těla. Situace byla zlá, protože ani lékaři nevěděli, jaké léky mu nasadit. Joe ve svých myšlenkách trpěl tak moc, že chtěl spáchat sebevraždu, protože takový život nestojí za to. Dočetl se, že v Mexiku žije vystudovaný lékař, který se rozhodl své pacienty léčit alternativně v nějaké chýši uprostřed divočiny. Rozhodl se tam jet. Bral to jako poslední dobrodružnou cestu, poslední příležitost to zvrátit, poslední mise před případnou sebevraždou. Stálo ho to mnoho úsilí, mnoho hledání a mnoho času, než se dostal k místnímu lékaři, kterému přezdívali Evil Shaman, což znamená zlý šaman. Konečně se k němu dostal. Konečně seděl tváří v tvář muži, který byl zarostlý jako Santa a měl pronikavý zrak jako Superman. Co tě sem přivádí? Proč zdržuješ, člověče? Pravil šaman. To Joea překvapilo a začal koktat. Já jsem nemocný. Nelži, nejsi nemocný. Jel jsi sem zbytečně. Jsi zdravý. Nemoc, kterou máš, není skutečná. Vymyslel jsi si. Plýtváš mým časem. No, dovolte. Poctivě jsem zaplatil, a ne málo, abych se k vám vůbec dostal. Jsem na tom tak špatně a nemoc je tak krutá, že plánuji sebevraždu. Jak to můžete jen říct, že plýtvám vaším časem? Ostře odpověděl Joe. Evil Shaman neodpověděl. Otočil se a díval se oknem ven ze své hlíněné chýše a mlčel. Joe nevěděl, co má dělat. Promluví vůbec ještě? Nebo mám odejít? Ptal se v duchu sám sebe, Joe, a připadal si trapně. Připadal si jako podvodník, jako nezvaný host. To byl ale blbej nápad. Jet tisíce mil za tímto šarlatánem, pomyslel si Joe. Evil Shaman se nakonec otočil a svým pronikavým zrakem se velmi zblízka Joea zeptal. Na co tu nemoc potřebuješ? Joe odpověděl. Co prosím? Na co potřebuji svou nemoc? Proč bych ji měl na něco potřebovat? Já ji nechci. K čemu ti je dobrá tato nemoc? Od čeho tě má chránit? Co je ve tvém životě špatně? Kdo je ve tvém životě špatně? Jakou aktivitu děláš, kterou dělat nechceš? Co jsi zažil v mládí, kvůli čemu se teď mučíš? K čemu tuto nemoc potřebuješ? Joe opět nesouhlasil. Já tuto nemoc nepotřebuji. Víte, kolik bolesti mi přináší? Víte, co všechno jsem musel pro tuto nemoc obětovat? Vůbec nemáte poněti. Proč bych ji jako měl cítit? Proč bych ji měl jako chtít? Na co bych ji měl potřebovat? Život je prostě na nic. Byl na nic a bude na nic. Nebaví mě.
Evil Shaman se významně podíval na Joa, kterému se kutálely slzy z očí, objal ho a dlouho držel. Pak mu potichu řekl: ta nemoc je falešná. Máš právo na dobrý život. Vzdej se té nemoci a ona odejde. Vzdej se všech lidí, kteří tě nemilují, a nemoc odejde. Vzdej se aktivit, které ti nedělají dobře, a nemoc odejde. Vzdej se myšlenek, které ti škodí, a nemoc odejde. Vzdej se místa, kde žiješ, a nemoc odejde. Najdi své poslání, své koníčky, a nemoc odejde. Máš právo na dobrý život. Nenech si ho ničím vzít. Tu nemoc odteď už nemáš. Přeji ti mnoho štěstí, Joe. Sestra mu při odchodu podala sešit. V něm byly nadepsány úkoly a prázdné chlívky na plnění úkolů. Joe odešel rozbitý v slzách a celou cestu přemýšlel, co se to tam vlastně stalo. Uprostřed cesty si uvědomil, že si vůbec nevšímá své nemoci a že ho ani nic nebolí. Otevřel ten sešit a tam bylo psáno: za prvé, sepiš aktivity, které miluješ dělat. Za druhé, sepiš lidi, které tě milují takového, jaký jsi. Za třetí, sepiš lidi, kteří tě litují, a těch se zbav. Za čtvrté, sepiš si místo, na kterém chceš žít, a začni to realizovat. Za páté, sepiš si dovednosti, které chceš mít, a začni se učit. Za šesté, každý den si napiš jednu věc, za kterou jsi vděčný. Žij krásný život ve zdraví, často se směj, hýbej se a měj sny. Všímej si detailů přírody, detailů dobrých lidí a drž se všeho dobrého. Vše špatné vypni nebo vyřízni ze svého života. Joe se díval na zbraň, kterou měl na stole, připravenou pro svou sebevraždu. Vedle této zbraně měl deník, který dostal od zlého šamana. Po několika dnech schoval pistoli do šuplíku a vzal si do ruky šamanův deník. Pak Joe hlesl: proč sakra ne? Proč bych to neskusil? Nemám co ztratit. Kulku si hlavou mohu prohnat kdykoliv. Začal psát a psal a psal a psal. Nemoc postupně odešla a Joe konečně žil hezký život, plný smíchu a dobrodružství. Uvědomil si, že ten zlý šaman měl pravdu. Nemoc byla falešná a Joe žil falešný život plný strachu. Žil se špatnou ženou, dělal práci, kterou nenáviděl, a z dětství si po svých zesnulých rodičích nesl návyky, které mu devastovaly život. Táta umřel už ve 40 letech. Spáchal sebevraždu. Máma se upila k smrti a to samé nyní čekalo i Joa. Sebevražda. Škoda, že máma ani táta nenavštívili zlého šamana. Jediného člověka, který mne nelitoval a který mi sundal falešné brýle. Zlý muž, který mě vyléčil a kterému budu na dosmrti vděčný. Evil Shaman. A jaké je poučení z tohoto příběhu? Tak za prvé, většinu nemocí si způsobujeme sami a nemoc je jen zpráva z tvého nitra, že je něco špatně, že se něco musí změnit. Za druhé, sebelítost a lítost druhých zabíjí. Za třetí, zlí, upřímní a nepříjemní lidé nemusí být vždycky zlí. Mohou být jen impulzem k nastavení zrcadla a sejmutí falešných brýlí.
Milý avatare, přejeme ti úspěšný život bez lítosti a sebelítosti. Vyžeň z těla všechny nemoci, protože touto mocí disponuješ.